respektive poprosit chlapy, jestli by ukázali svými hlasy, nebo respektive ukázali pro uši. Čtitelé! Chlapy, pro ženský, slyšíme to ještě jednou. Chlapy, čtitelé! Holky, slyšíte to? Proto nás všechny chcete. Dáme si jednu věc. Je relativně pomalejší sloka, ale společně si vás můžu poprosit, refrén, takhle rozoupáme. Zvládnete to? Kurva, zvládneme to! Hodně co pro vás, když chlapi tančí.